Jak zakončit Infinity ságu, která trvala 11 let a byla vyprávěna v průběhu 22 filmů? Zřejmě přesně tak, jak se to rozhodli udělat tvůrci Avengers Endgame. Na začátku bychom si měli položit otázku, pro koho je vlastně tento film určený. Nemyslím si, že je rozumné jít na poslední Avengery do kina bez toho, aniž byste viděli předchozí díl Infinity War. Stejně tak nemá úplně ten efekt pustit si Infinity War bez toho, aniž byste se podívali na předchozí filmy z Marvel Cinematic Universe. Obzvlášť pak Endgame profituje z celkového zážitku ze všech kapitol ságy, která v roce 2008 začala filmem Iron Man. Šel jsem na Endgame s tím, že se rád nechám překvapit. Bratři Russovi už v předchozích filmech Civil War a zvlášť Infinity War dokázali, že zvládají choreografii velkých soubojů. To, co předvedla Endgame, je ale úplně jiný level. Tady má tato část ale zároveň za úkol dovést ke konci jak film, tak i celou ságu. Věřím, že to nebylo jednoduché. Se stopáží 3 hodiny má Endgame opravdu hodně co nabídnout a i přesto mi přišlo, že čas u filmu utekl mnohem rychleji, než jsem čekal. Hodně tomu napomáhá i samotná struktura filmu, která je vypointovaná tak dobře, že se ani chvíli nenudíte. Čtvrtý díl Avengerů měl možnost popustit všechny uzdy a tak říkajíc nechat všechno na bojišti. Film boduje nejenom z hlediska superhrdinského blockbusteru, ale i dramatického filmu. Jedna z věcí, která se tvůrcům povedla, byla emoční hloubka scén v prvním aktu. Co dělají superhrdinové, když přijdou o všechno? To, co normální lidé. Každý se s tím vyrovnává po svém. Někdo lituje sám sebe, někdo se snaží vymyslet, jak z toho ven, a někdo je spokojený jen, jak je to fyzicky možné. Realistické lidské vyobrazení našich superhrdinů je to, co tento film odlišuje od těch ostatních. Neříkám tím, že všechny jiné superhrdinské filmy nemají emoční hloubku. V posledních letech ale nebyl žádný film tohoto žánru, kdyby hrdinové přišli o tolik a měli jsme možnost je vidět po tak velkém pádu. Je pro mě poměrně těžké udržet tohle video co možná nejvíc vágní a bez spoilerů. Přece jenom film u nás právě došel do kin a rád bych udržoval auru překvapení. Protože Avengers Endgame skutečně má čím překvapit. V letech 2017 a 2018 jsem k superhrdinským filmům poměrně silně ochladl. Takže když šel do kin Spider-Man, Thor Ragnarok a Black Panther, neměl jsem sebemenší chuť na ně jít do kina. Moje mínus samozřejmě, protože všechno to byly skvělé filmy. Co se tím ale snažím říct je, že z mého pohledu si v té době Marvel vystřílel všechny své náboje. Všechno už tady bylo a co se týče superhrdinských filmů s obrovským castem, nemá mě už co překvapit. S touto myšlenkou jsem šel na Infinity War a velice rád jsem změnil názor. Pořád ve vzduchu ale visela otázka, jak se povede zakončení ságy. V této chvíli už jsem nepochyboval, že bude Endgame skvělý film. Přece jenom stojí bratři Russovi za jedněmi z nejlepších MCU filmů. Je ale rozdíl, pokud máte vytvořit film doprostřed série a pokud máte celou zakončit. Přivést do finiše dílo, do něhož tolik lidí vložilo svou kreativní energii a nápady. Nepochybuju o tom, že byli tvůrci často pod tlakem a o to větší váhu má, co nám nakonec přinesli. Pokud bych měl nakonec alespoň trochu zhodnotit Endgame ve vztahu k Infinity War, tak se určitě jedná o krok vpřed. Jsou to ale skutečně odlišné filmy a skutečně nedoporučuji jít na Endgame s tím, že očekáváte více toho, co jste dostali v Infinity War. V budoucnu bych rád udělal video, kde půjdu víc do hloubky a zhodnotím film i v celkovém kontextu k celému Marvel Cinematic Universe. Berte tuto epizodu popkulturních odkazů, tedy spíš jako takové první dojmy. Rozhodně běžte na Endgame do kina. Tento film se to zaslouží a za těch 11 let sledování této ságy si to zasloužíte i vy.